Ahoj u veselého videonávodu. Četla jsem dvě vaše přání, jedno bylo na dort a někteří jste si přáli happy foods, proto jsem tady tato přání spojila v jedno. Komu se nelíbí oči a úsměv, tak si ho dělat nemusí, uděláte si jen dort. Dorty mám ve dvou provedeních. Jeden korpus je vanilkový piškot a u druhého dortu jsem udělala dvoubarevný, čokoládovo-vanilkový. Vrchní část dortu jsem zvolila barvy jako jahody a kiwi. Bílá barva má znázornit šlehačku. Budete potřebovat gumičky v těchto barvách, anebo ten, kdo by si přál jiné ovoce, jako já, budu si u toho třetího dělat borůvky. Zelená zůstává, použiji jen jiný odstín. Bílá, jak už jsem říkala, jako šlehačka. Kdo si bude chtít dělat jen žlutý korpus, bude potřebovat jen žluté gumičky, jinak ti ostatní i hnědé. Svíčka je z růžové, bílé, žluté gumičky. Mašličku si vyberete, jakou budete chtít barvu zas. Červená gumička na pusinku. Černé korálky, já mám dřevěné, kdo máte ty, které jsou gumiček, tak máte o něco větší oči. A korálky, které budou jako ozdoba na dortu, ale zároveň budou i dortík spojovat, takže ty budou také potřeba. Nějaké esíčko nebo céčko na spojení. Pomocné háčky, jako vždy. Kdo má obyčejné korálky, jako já, bude potřebovat ještě kousek nítě, která nám pomůže protáhnout tímto korálkem gumičku. A samozřejmě stav. Začínáme tím, že si připravíme oči. Já budu potřebovat jednu gumičku, pevnější nit. Korálek nasadím na nit. A vtáhnu gumičku. U očí jsem zvolila tady tuhle barvu, černou a bílou. Druhé očičko. Niť protáhneme první gumičkou. Na niť nasadíme korálek. A protáhneme. Teď si připravím svíčku. Budu ji dělat bílou, vy si zase barvu zvolíte, jaká se vám líbí víc. Jedna gumička bílá, čtyřikrát otočíme kolem háčku. A spodní část svíčky bude pevnější, svíčka bude mít lepší stabilitu. Vezmete si dvě bílé gumičky, dáte si je dvojitě a protáhnete. Teď to bude už jednodušší, sedmkrát si protáhnete jednu gumičku dvojitou. Jednou, po druhé jedna gumička dvojitá, po třetí. Po čtvrté.
Po páté. Po šesté. Po sedmé. Na plamínek použijeme jednu gumičku růžovou a jednu gumičku žlutou. Takto volně je protáhneme. A na vrchní část plamínku zase použijeme jednu gumičku růžovou, ale dvojitou. A konce gumiček vtáhneme do sebe. Do spodní části svíčky, tam, kde jsme nasazovali jednu gumičku čtyřikrát kolem háčku, tak si protáhnete jednu gumičku volně. A svíčku máme připravenou. Teď si můžeme připravit mašličku. Já si udělám mašličku v barvě ovoce, takže si vezmu, připravím si tady ty fialové, borůvkové a budu tu mašličku spojovat zase v barvě druhého ovoce, to jsem si vybrala kiwi. Takže mám klasický český piškotový dort s ovocem a šlehačkou. Zelená gumička, čtyřikrát otočená kolem háčku. A tady těch pět fialových gumiček. A zase zelená gumička přes ty všechny fialové. Posunete pěkně doprostřed. A jeden pár tady téhle gumičky těch ok vtáhnete do sebe. Mašličku upravíte. Tady tímhle okem připevníme ke svíčce. A máme ji připravenou, ozdobenou. Vezmete si stav, budete ho mít tady v téhle stejnoměrné pozici. Budeme nasazovat, kdo si vybral pouze žlutý korpus, bude dělat ze žlutých gumiček to samé. Já vám budu ukazovat na dvojbarevný, takže budu dělat tu středovou část hnědou. Nasazovat budeme po dvou gumičkách. Teď si připravujeme zadní část dortu, tam, kde nebudou oči. Takže střídavě nasazujete žluté hnědé gumičky.
Gumičky nasazujeme stále stejným způsobem, po dvou až do konce stavu. Na tři poslední oka na stavu si nasadíme třikrát otočenou jednu gumičku, vždy v té barvě řady. Takže tady dávám třikrát otočenou žlutou gumičku, tady dávám třikrát otočenou hnědou, třikrát žlutou. A budeme nasazovat spojovací gumičky. Budeme nasazovat po dvou. Je to proto, aby byl korpus pevnější. Začínáte dále si vezmete jeden korálek, protáhnete jednu žlutou gumičku, háčkem naberete obě poloviny a protáhnete ještě jednu žlutou gumičku. A nasadíme na čtvrté oko na stavu. 1, 2, 3, 4. A to samé uděláme od konce. 1, 2, 3, 4. Tady budeme nasazovat druhý korálek. Protáhnete jednu žlutou gumičku, naberete na háček, ještě jednu žlutou gumičku a nasadíme na čtvrté oko stavu od konce. Tímto máme polovinu korpusu hotovou a budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Odtáhnete si tady tu vrchní třikrát otočenou, naberete spodní dvě. Přetahujeme. Dávejte pozor na spojovací gumičky, ty vždy odtáhněte a naberete až ty spodní dvě.
všechny vrchní gumičky odtáhneme, nabereme spodní dvě. Gumičky si povolujte tam, kde zůstaly přichycené. Tento návod bude trošku jiný od těch ostatních, protože stav budeme potřebovat jen na ten korpus. A na vrchní část dortu vás naučím trošku jinou techniku. O toto budete mít pestřejší a zase se naučíte něco nového. Máte přetažené všechny spodní gumičky, zkontrolujte si. A naberete na pomocné háčky. Tato oka vždy zvlášť. A opatrně sundáte ze stavu. Srovnáte gumičky. Zatím si necháte bokem. Teď budeme vyrábět přední část korpusu. Budeme nasazovat oči a pusu. Začínáme stejně po dvou žlutých gumičkách.
nasazujte si stejně tak, jak já, protože potom budeme nasazovat oči. Zbytečně nespěchejte. Nasadíte si třikrát hnědé gumičky. A tady ta čtvrtá oka budou dvě červené gumičky. Tady si budeme nasazovat jednu žlutou gumičku a jedno oko. Dál budou pokračovat dvě gumičky žluté, dvě gumičky žluté. Jedna gumička žlutá a nasadíme druhé oko. A dále už budou jenom dvě gumičky žluté. A nasazeno máme až do konce stavu. Vedle té červené gumičky budeme nasazovat čtyřikrát dvě hnědé gumičky. Jednou, dvakrát, třikrát. Čtyřikrát. Teď si vezmete zase dvě červené gumičky, nasadíte a zbytek budou hnědé gumičky. Tady touhle řadou budeme dokončovat pusinku. Teď si nasadíte ještě dvě žluté gumičky. Tady budeme nasazovat dvakrát dvě červené gumičky. Jednou. Po druhé dvě a zbytek budou dvě žluté gumičky. Teď si budeme nasazovat spojovací gumičky. Budeme zase brát po dvou gumičkách. Začínáme hned od začátku. Další dvě gumičky. Další dvě žluté gumičky. Spojovací si dávejte určitě ty žluté, protože hnědé by byly vidět. Další dvě gumičky.
poslední dvě gumičky. Teď si budeme nasazovat korálky. Protáhneme jednu žlutou gumičku. Nasadíme na háček, protáhneme ještě jednu žlutou gumičku. A korálek nasadíme přesně doprostřed mezi oči. A ještě si připravíme další dva. Nasadíme na druhé oko nastavu. A to samé budeme dělat od konce, tak aby byly korálky stejnoměrně rozložené. Protáhnete ještě jednu žlutou a nasadíme tak to máte připravené. Na tato poslední oka nastavu si přiděláte první část, kterou jsme dělali. Tak, jak je máte na háčku ta oka, tak si vždy připevníte ta z toho jednoho háčku. A ještě je důležité, aby tady ty korálky byly tímto stejným směrem, jak tady ty na tom stavu. Na to si dejte pozor. Z druhého háčku. Poslední. Tímto máme korpus hotový a přetáhneme si tady všechny ty spodní gumičky. Odtáhněte všechny vrchní a nabíráte úplně ty spodní dvě gumičky. Přetahujeme tady ty dvě spodní gumičky. Odtáhneme všechny vrchní, včetně spojovací. Nabereme dvě hnědé. A stejně tak tady. Odtáhneme všechny vrchní. A nabereme a pokračujeme až do konce. Přidržujte si vrchní gumičky, aby vám nevyklouzly. Odtahovat spojovací gumičky a nabírat ty spodní.
Než sundáte korpus ze stavu, tak si zase překontrolujte, jestli jste na žádné gumičky nezapomněli. A nasadíte si zase na ty pomocné háčky každou tady tu řadu zvlášť a budeme sundávat ze stavu. Stav už nebudete potřebovat. Srovnáte gumičky. Tady je tady ta spojovací vidět. Tak ji natáhnete a přetáhnete dozadu, aby byla schovaná. Teď si korpus budeme spojovat. Dáte si díly k sobě tak, aby oči byly vevnitř. Začneme vrchním háčkem. Protáhnete ho protějšími třemi oky té jedné ukončovací gumičky. A všemi naraz protáhnete jednu gumičku. Oka vtáhnete do sebe, mírně zatáhnete. Stejně budeme nabírat hnědou gumičku třikrát otočenou. A protáhneme zase jednu hnědou gumičku. Táhneme do sebe, mírně zatáhneme. A poslední spojení. Jedna žlutá gumička. Aby tady ty tři gumičky pěkně držely u sebe, tak vám ukážu jednu vychytávku. Vezmete si jednu žlutou gumičku, otočíte ji pětkrát kolem háčku, po třetí, po čtvrté, po páté. Všechna tady ta oka si naberete na háček. A tady tu gumičku žlutou, kterou jsme teď pětkrát otáčeli, tak si přesunete na ta oka. A budete je mít takhle pěkně spojená. Uděláte si takový uzlík. Teď si dort otočíte. Máte takto připravený korpus, oči posunete tak, aby byly uprostřed bílé gumičky. A teď vám ukážu, jak si připravíte vrchní část dortu, tady tato část.
Začínáme jednou gumičkou zelenou. Čtyřikrát otočíme kolemáčku. Bílá gumička. Protáhneme. Nasadíte na háček. Teď si vezmete druhou bílou gumičku. Teď si háček navlečete přes to jedno očko té zelené. A všechny tady ty tři oka gumiček spojíte další bílou gumičkou. Máte na gumičce ta tři očka. A ještě jedna bílá gumička spojí jen ta dvě oka gumiček. Tento postup se bude opakovat stále dokola, jen budeme měnit další kola. Naberete druhé oko zelené gumičky a všemi třemi protáhnete jednu bílou. A ještě jednu bílou. Tak, aby vždy vznikl tady ten krátký řetízek. Pokračujeme nabíráním třetího oka zelené gumičky. Všemi třemi protáhneme zase jednu bílou gumičku a ještě jednu bílou. A poslední zelené oko. Všemi třemi protáhneme bílou gumičku. A ještě jednu bílou. Teď si spojíme první oko, které jsme vytvořili z gumiček. Je tady to spodní. A všemi naraz protáhneme jednu bílou gumičku. Takže na háčku teď máte jedno řetízkové oko a druhé řetízkové oko. Protáhnete naraz jednu bílou. Nabereme první hotové oko bílých gumiček a všemi naraz si protáhneme gumičky, které jste si vybrali na ovoce na dortu, takže já budu protahovat tady ty fialové gumičky. A ještě jednu fialovou gumičku. Háček dám do druhého bílého oka gumiček. Všemi naraz protáhnu fialovou gumičku a ještě jednu fialovou. Pokračuje další řetízkové oko. Druhá fialová. Háček
vždy protáhnete okem, kde není žádná fialová gumička, takže tady vidíte, že už je, a vedle dáte háček. Protáhneme jednu fialovou a druhou fialovou. Ještě jedna fialová. Postup není nějak složitý, stačí se dobře dívat. Je to podobné háčkování, jen s tím rozdílem, že nemáte bavlnku, ale musíte nasazovat gumičky. Poslední bílé. Teď si spojíte s posledním fialovým a protáhnete na jednu, ještě tu jednu fialovou. A teď si budeme nasazovat gumičku v barvě další vrstvy. Já si budu střídat zelenou a bílou gumičku. Protáhnu si zelenou gumičku, ta bude tvořit už to druhé oko. A teď si háček dáte do toho vedlejšího. Tady máme už tu fialovou. Tímto okem je protažená tady ta fialová gumička, proto si háček dáme do té vedlejší. Protáhneme zelenou. A ještě jednu zelenou gumičku. A pokračujeme stejným způsobem. Všemi protáhneme bílou gumičku. A ještě jednu bílou. Všemi protáhneme zelenou gumičku. A ještě jednu zelenou. Do dalšího oka. A všemi protáhneme bílou gumičku. Druhou bílou. Zelená gumička. Bílá gumička. Druhá bílá,
sme bielu neprotáhli až do konca. Zelená. Ešte jedna zelená. Bílá. Ešte jedna bílá. Ešte jedna zelená. Bílá gumička. Druhá bílá. Zelená. Druhá zelená. Bílá gumička. A druhá bílá. Druhá zelená. Bílá gumička. Druhá bílá. Zelená. Druhá zelená. A poslední. Bílá gumička. Teď si tady tu část zase spojíme. Takže do toho posledního neboli prvního zeleného oka a všemi naraz protáhneme jednu bílou a ještě jednu bílou a pokračujeme v poslední stejné vrstvě, ale budeme nasazovat už jen bílé gumičky. Jen si dávejte pozor na ten správný počet a budeme stejně tak, jako v předešlém kole, háček dávat až do dalšího oka gumiček, kde žádná provlečená není, takže tady v tomhle už máme tu bílou. Další je zelená. Všemi protáhneme jednu bílou. A ještě jednu bílou. Další zelená. Protáhneme jednu bílou. Druhou bílou. Teď budeme mít dvakrát bílou gumičku. A protáhneme. Jedenkrát bílou a po druhé bílou
Další gumička je bílá, protože jsme tady ty barvy střídali, takže byste se neměli splíst. Jednu bílou protáhneme a ještě jednu bílou. Teď budete mít dvě zelená oka. Jedna bílá, druhá bílá, jedna bílá, druhá bílá. Teď budeme mít další dvě bílá oka. Dvě zelená oka. Další budou dvě bílá oka. Teď mi očko uteklo, tak si to musím zopakovat. A druhá bílá oko. A druhá bílá gumička. Dvě zelená oka. Tady touhle poslední řadou děláme na dortu šlehačku, proto je tahle poslední bílá. Další oka máme bílé. Pokud máte správný postup, tak máte stále dvě a dvě stejné barvy. Další dvě zelená oka.
dvě bílá oka gumiček. A ještě nám zbývá takovýhle kousek. Dvě zelené gumičky. Druhá bílá. Dvě bílé gumičky. Dvě zelená oka gumiček. Dvě bílá oka gumiček. A máme tady poslední dvě bílá oka. A druhé. Spojíme jednou gumičkou. Teď si tady to, kterým jsme začínali, dáte taky na háček a spojíte dohromady. A ještě jednu gumičku protáhneme na ukončení. Konce vtáhneme do sebe, zatáhneme a protáhneme ve spodní části, tak aby gumička držela
schovaná. Trošku srovnáme gumičky. Jsou teď vytáhlejší, ale oni se trošku srazí. Tak do prostřední části si připevním svíčku. Háček nebudete protahovat úplně středem, ale hned vedle. Jednu polovinu gumičky vtáhnete, ale jen zlehka, aby se nevyvlekla ze svíčky. Navlečete esíčko, pustíte. Teď si protáhnete háček z druhé strany středové části, vtáhnete do spodu gumičku a dáte na druhou polovinu esíčka. Esíčko bude takhle pěkně držet svíčku. Teď si vezmete spodní část dortu, nasadíte tak, aby mašlička byla směrem dopředu. První vrstva bílých gumiček se zvedne a mezi těmi zelenými protáhnete korálek a takhle se přichytí dort. Budete postupovat stejnoměrně, tak aby byly ty korálky rozložené, takže když se to nepovede na poprvé, zkusíte to potom na podruhé. Takhle si je dokola budete protahovat. Vyjde vám takový dort. Můžete zkusit různé barvy, různé ovoce, různé korpusy. Můžete mít celou svatební hostinu.